in town. See, they can try if they want to. What pit saw's a bit raw. Took like jigsaw and built it all. Despite a big loss, I bet it all. And fought blind against the world, Ray Charles. Y'all just halfway thoughts, not worth the back of my mind. But to understand the future, we have to go back in time. A já mám pocit, že jsem vyrazila trošku pozdě. Ale já to stihnu, přijdu se zvoněním. To už mám snad odzkoušený. Asi jsem dala rekord. Jsem to za 2 minuty, ale ještě musím dojít do školy. Tady sice bývám tak za 4 minuty, ale teď jsem tu za 2. Ne, negr tam není. Je tam negr, která nechci, co tam není. Tak to je Luis! Ale ty Gregovi rostou. Yeah.
Na te, moňavu, nebo moňavu. Máte takový ten krásný pocit, když jste konečně doma ze školy. Ve 6:45 mám klavír. Nevím, jestli to tam zvládnu. Jako když tak můžu použít výmluvu, že jsem dneska dostala dělo sněhem do oka. Jsem pořád bol. Protože tam ve 6:45 půjdu, tak abych taky něco uměla. A pak se možná budu učit chemii. A pak budu na počítači a pak půjdu spát. Takže myslím, že to už není tak zajímavý, abych natáčela. Takže se s váma asi tím loučím. Doufám, že se vám to trošku líbilo. A hej, příště vyjde. Protože tam ve 6:45 půjdu, tak abych taky něco uměla. A zvoní mi mobil. A zvoní mi mobil.